Dneska bych vám chtěla ukázat, jaké mám samolepky a obrázky na nehty. Budu to brát takhle postupně. Takže mám nějaké kytičky, kamínky, kytičky, nějaké různé obrázky. A dále tu mám kamínky nebo obrázky na nehty. Takže tady mám očička, tady mám směs nějakých kamínků, pak tady mám třpytky, tady mám hvězdičky na nehty, tady jsou 4 lístky, já nevím, jak hodně je to vidět. Jsou 4 lístky, tady jsou playboyové, zase třpytky, pak nevím, co je tohleto, ale já to používám jako na zimu, protože je to takové modro-bílé, takové kousky, takže to používám na zimu, tady jsou očička, tady jsou slzičky, tady jsou motýlci, zase já nevím, jak je to vidět, ale jsou to motýlci, pak tady jsou takové kuličky, ale jsou menší než co jsem v minulém videu ukazovala, tak tady jsou trochu menší. A pak tady mám slzičky. Takže toto je má sbírka na obrázky, které jsem vám ještě neukazovala. Když budete chtít, aby jsem něco natočila, budu hrozně ráda a napište mi to dolů do komentářů. Děkuju. Ahoj!